Národní obrození a buditelé. Část 13. Již z počátku tohoto cyklu jsem říkal, že jednotlivé osobnosti české historie, nezapomenutelně spjaté s naším národním obrozením, nebudu řadit chronologicky, nýbrž tak, aby na sebe jaksi navazovali. A právě takováto situace nastala nyní. V minulé části jsem hovořil jednak o Alojzi Jiráskovi a za druhé o Mikuláši Alšovi. Oba tito buditelé, vlastenci a podporovatelé češství a národní hrdosti žili na přelomu 19. a 20. století. Ale nyní se přesunu zpět v čase a podívám se na první ženu v mém cyklu, která má v historii českého národa a obrození nezadatelné místo. Podívám se na ženu žijící o 100 let dříve než poslední oba dva jmenovaní a patřící do první fáze našeho národního obrození, tedy do doby, kdy první buditelé a obrozenci mnohdy za své vlastenecké postoje i trpěli se svými rodinami. Byť to není zrovna tento příběh, hovořím o tom jenom proto, abych připomenul, že první fáze českého národního obrození přinášela obrozencům a vlastencům většinou bolest. A přesto nic nevzdali. A za nás, za Čechy, za naši historii, za naše právo na sebeurčení a právo rozhodovat sami o sobě bez diktátu někoho ze zahraničí bojovali ze všech sil. A proto si všichni zaslouží naši úctu. Dnes začnu své líčení národního obrození ženou, o které mnozí současníci ani nevědí, že byla nadšenou vlastenkou. Začnu hovořit o Magdaléně Dobromile Rettigové. Rodným jménem se jmenovala Artmanová a narodila se 31. ledna roku 1785 ve Všeradicích a zemřela 5. srpna 1845 v Litomyšli ve věku 60 let. Byla českou buditelkou, spisovatelkou, autorkou mnoha básní, divadelních her, ale i krátkých próz. Dnes je ovšem známá jako autorka slavné knihy Domácí kuchařka. A to je dost málo. Její otec Franz Artmann byl čistokrevný Němec. Matka, rodným jménem Josefa Kubíková, zase čistokrevnou Češkou. Dětství malé Magdaleny příliš šťastné nebylo. Otec byl průkrabím na panství Všeradiců u Hořovic a příliš brzo zemřel. Bylo to v roce 1792, tedy když bylo Magdaleně 7 let. Ale to nebylo všechno. Zakrátko totiž zemřeli i její sourozenci. A po smrti posledního z nich, kdy se zbyla sama Magdalena, tak se matka s ní přestěhovala nejprve do Plzně. Od raného dětství, velmi raného dětství, projevovala Magdalena vysokou inteligenci provázenou ohromným zájmem o učení, tedy o získávání vědomostí. Jejich rodinný přítel, Eugenikus Frank, jinak to byl vychovatel v rodině hraběte Kounice, tak tento poznal a vedl k učení a četbě, ale zároveň ke katolické víře. Dokonce pro ní psal modlitební knížky. I matka, ač původem Češka, ji vyučovala v Magdaleninu rodném jazyce, jak sama později uvedla, tedy v němčině. A teprve v 10 letech ji poslala do školy. O něco později se i s matkou přestěhovala do Prahy k její tetě, ale zde se již musela starat o domácnost, tedy Magdalena, a pomáhat matce vydělávat peníze na živobytí. Neměla to ani s matkou, ale ani s tetou jednoduché a šťastná nebyla. Není tudíž divu, že chtěla pryč a co nejdříve si založit vlastní rodinu, jak tehdy bylo zvykem. Až do svých 18 let žila prakticky pouze v německojazyčném prostředí a tak není divu, že vůbec neuměla česky. Pak jí ale nebylo ani 18 let, když se seznámila s českým buditelem a spisovatelem Janem Alojzem Sudipravem Rettigem a bylo jí těsně nad 18 let, když se za něj provdala. A tento sňatek znamenal pro mladou Magdalenu osudový zvrat. Během času se z ní stala vlastenecky orientovaná buditelka. Manžel Rettig pracoval jako právník a zastával funkce radního hned v několika městech, zejména ve východních Čechách, a mladá manželka jej následovala.
A tak Magdalena postupně žila v několika městech, například Přelouči, Ústí nad Orlicí anebo Rychnově nad Kněžnou. Posledních 11 let svého života pak prožila v Litomyšli. Retik rychle poznal schopnosti své ženy a nijak ji neomezoval, tak jak bylo tehdy zvykem, ale přímo a naopak její první neumělé verše cizeloval tak, aby mohly být otištěny, přivedli na pomoc zkušené básníky a spisovatele, a protože byl již poměrně známým a vydávaným autorem, pomáhal manželce Magdaleně tím, že spolu se svými díly vydával současně i její básně, aby tak pronikla do povědomí veřejnosti. Jan Alois, sudiprav Retik, byl mužem, jakých bylo tehdy i mezi buditeli a vlastenci jen velmi málo. Uznával plně osobnost manželky, podporoval její vlohy a činnost, pomáhal jí v její práci, zkrátka měl pro svou pracovitou a aktivní ženu porozumění tak jako málo který muž té doby. Retigová se po osobní smutné zkušenosti z mládí rozhodla věnovat se zejména výchově a výuce dívek. Je ovšem nutné podotknout, že se mezi tím a za pomocí svého manžela naučila perfektně česky slovem i písmem s tím, že její matka byla 100% Češka, tudíž její mateřský jazyk přesně v tom smyslu slova je právě čeština a nikoli v němčina, jak tvrdila matka. Proto ve svých kurzech, které pro dívky pořádala, mluvila pouze česky. Mladé dívky učila hlavně správnému hospodaření, vaření, domácím pracím, ale velkou pozornost věnovala i české literatuře. Nejdříve z nich dívkám předčítala a pak je jim i půjčovala. Angažovala se ale i jinak. Vedla svůj společenský salon, který nazývala Kafíčková společnost, kde ženám přibližovala a vysvětlovala vlastenectví, důležitost české literatury, ale hlavně výborná znalost mateřského jazyka. Zdůrazňovala, jak je potřebná. Všude, kde zásluhou svého manžela působila, se věnovala i další osvětové činnosti. Tak například v Ústí nad Orlicí měla na starosti místní ryze českou knihovnu. V Litomyšli prosadila vyčištění studánky pro veřejnost a postavení altánu nad ní, protože tam bylo málo veřejné vody. Zároveň pořádala literární posezení, na nichž se recitovaly české básně. Lze říci, že Magdalena Dobromila Retigová stála u všech významných vlasteneckých a kulturních akcí ve svém okolí a referovala o nich, co by stála dopisovatelka časopisu Květy. Osobně se znala s nejvýznamnějšími vlastenci, Františkem Palackým, Josefem Jungmanem, Pavlem Josefem Šafaříkem a s dalšími, z nichž mnozí z nich byli jejími osobními přáteli. S mnoha dalšími pak vedla bohatou korespondenci. Přitom ovšem nezapomínala na svou tvorbu, přičemž výhradným vydavatelem jejich děl, ale i dobrým přítelem, byl Jan Hostivít Pospíšil, což byl královéhradecký tiskař a nakladatel. A tak se spolu nyní podívejme v kostce na její dílo. Její první literární pokusy byly samozřejmě v němčině. Nijak neoslnili. Ostatně jsem mi říkal, že i mnozí dobří čeští vlastenci v této první fázi národního obrození publikovali v němčině, aby jejich dílům všichni rozuměli a teprve později přecházeli na češtinu. A právě toto nastalo i u Retigové. Jako spisovatelka byla velmi plodná. Napsala několik desítek drobnějších i rozsáhlejších děl. Její počátky psaní pouze v češtině sice byly kostrbaté, ale později přišla na naší krásné řeči na chuť a začala používat opravdu krásnou češtinu. Své počáteční drobnější práce vydávala, kromě svého dvorního nakladatele, i v dalších časopisech. A jakmile se stala známou a čtenou, rozhodla se pro psaní knih. Postupně vydala několik knih určených mládeži, především dospívajícím dívkám, a psala tak, aby zaujala ještě jejich dětské, ale již se probouzející ženské duše. Jelikož byla vynikající vypravěčkou, její knihy pro dívky šly na dračku. A dnes lze bez uzardění říci, že Magdalena Dobromila Retigová byla zakladatelkou České červené knihovny. Později se věnovala výhradně literatuře prakticky zaměřené. Pravdou také ale je, že její tvorba nikdy nedosahovala vysokých uměleckých kvalit,
Proto největší význam Rettigové spočívá v šíření národního vědomí a osvěty v ženském měšťanském prostředí a především díky své domácí kuchařce, kterou nejenže rozšířila znalectví skvělé české kuchyně a sbírku kuchyňských receptů, ale jejím vydáním i přispěla k rozšíření českého jazyka v měšťanském, tedy po nejvíce německy hovořícím prostředí, a oslovila i ohromné množství venkovského prostého lidu, přesněji jeho ženy. A nyní se ve zkratce podívám na její nejslavnější dílo, na její domácí kuchařku. Ta byla poprvé vydána roku 1823 a v mnoha a mnoha dalších vydáních se vydává již více než 100 let. Domácí kuchařku vydal tehdy samozřejmě Jan Hostivít Pospíšil v Hradci Králové, tu první. Samozřejmě to nebyla první kuchařka vydaná tiskem. Nebyla to ani první kuchařka vydaná v českém jazyce. Ale na rozdíl od všech předchozích kuchařek byla domácí kuchařka Rettigové psaná pro lidové vrstvy velmi srozumitelně a navíc velice vtipně, a jídla v ní uvedená nebyla nepřiměřeně náročná na přípravu, ale ani na dostupnost surovin. Stejným způsobem byly uvedeny i všechny recepty na různá jídla. Domácí kuchařka Rettigové si téměř okamžitě získala mezi lidem takovou popularitu, že i hned po vydání první edice musela být vydána druhá a pak další a další. Naprosto nově zavedla Rettigová do kuchařky přesný řád. Jídla a později i přes 700 receptů Rettigová zařadila tak, jak to každá žena dělala doma, tedy řadila recepty a jídla do kapitol. Začala polévkami přes hlavní jídla, včetně příloh, až k salátům a moučníkům. A nebyly zde jen recepty a popisy, jak co uvařit. Byla zde popsána i příprava pro běžné stravování denní. Bylo tam popsáno, jak připravit slavnostní tabuly při všech možných příležitostech od svatby až po Vánoce. A nejen, ale bylo zde popsáno i to, jak se starat o nespotřebovaný pokrm, aby se neskazil, a jak zacházet s různými surovinami. V době Rettigové byla její kuchařka považována za velký přínos pro národní obrození, což uznala většina tehdejších velikánů. Například Palacký, kde si napsal v článku o Rettigové, že ona jediná z obrozenců nezapomněla, že nejen duševní potrava je nutná k tomu, aby se v lidu probudilo vlastenectví. Myslím, že to byl velice rozumný přístup. V současné době vidíme, jak rozdílný přístup v díle Rettigové byl buditeli v její době a některými poplatnými historiky dnes, kdy jim vadí přístup k problematice Rettigové. Z něhož podle nich vyplývá, že ideálem směřování ženy je dokonale udržovaná domácnost a péče o muže jako o hlavu rodiny. Podle poplatníků současného světa je tento přístup naprosto zvrácený, neboť i žena se má především realizovat sama a nikoliv se starat o rodinu, děti a muže. Pravda je ale asi někde uprostřed. Tehdy bylo zcela normální, že mladé dívky měly za svůj životní cíl získat a mít spořádanou a šťastnou rodinu, děti a milujícího muže, o kterého by se mohli s láskou starat. Dnes tomu tak není. Rodina se již nepovažuje za základ státu a společnosti. Čím dál víc se propaguje život single, nebo dokonce stejnopohlavní vztahy. A to podle mého názoru je právě zvrácený přístup k životu. Nicméně Magdalena Dobrovila Rettigová je seriózními historiky stále považována za jednu z prvních českých žen, která se s vlastní ohromnou vehemencí zapojila do obrozeneckého hnutí. A když jsem zabrousil do dávnější historie našeho národního obrození, zastavím se nyní v jeho druhé fázi, která je obecně nazývaná ofenzivní fázi obrození, a je řazena do období let 1805 až 1830. Podívám se na Jána Kolára, což byl česky píšící původem slovenský básník, jazykovědec, historik, ale i evangelický kněz. Ján Kolár
byl významnou osobností jak českého, tak i slovenského národního obrození. Byl propagátorem ideje slovanské vzájemnosti, tedy panslavismu. Někdy publikoval i pod pseudonym Čechobratr Protištůrský, později vysvětlím důvod. Narodil se 29. července 1793 v obci Mošovce a zemřel 24. ledna 1852 ve Vídni. Pocházel z venkovského zemědělsko-řemeslnického rodu. Jeho otec Matěj byl zemědělec a řezník. V obci byl uznávaným a často voleným richtářem anebo také notářem. Jan Kolár vystudoval nižší gymnázium v Kremnici, to bylo v letech 1806 až 1809. Ovšem před vstupem do vyššího gymnázia jej otec povolal domů, aby pracoval v rodinném hospodářství a dal ho vyučit řezníkem. Jenomže to Kolára nebavilo. A tak odešel z domova k bratranci, který se jmenoval naprosto stejně, do slovenského Pravna. Poté krátce učil jako praktikábl v rodné obci, ale v letech 1810 až 1812 studoval na gymnáziu v Banské Bystrici, kde měl ohromný vliv na jeho literární vkus tamní rektor Paulus Magda. Roku 1812 odešel na evangelické filozoficko-teologické liceum do Prešpurku, kde vystudoval řečtinu, latinu, němčinu a klasickou německou a evropskou literaturu. Pro neschody s otcem byl odkázán na vlastní obživu a proto vedl tamní siročinec po nějakou dobu. V letech 1815 až 17 působil jako vychovatel, přátelil se s dalšími obrozenci a četl české a slovenské knihy. Od roku 1817 studoval protestantskou teologii na univerzitě v Jeně. Při cestě tam se seznámil osobně s Josefem Jungmannem. V Jeně poznal Frederiku Wilhelmínu Schmidtovou, dceru německého pastora, do které se šíleně zamiloval a ve svých básních jí jako mínu mnohokrát opěvoval. Doufal, že se stane jeho ženou, ale její rodiče tomuto vztahu vůbec nepřáli. Po vystudování v roce 1819 přijal Kolár úřad evangelického duchovního v Pešti, kde pak s přestávkami působil 30 let. V roce 1834 se stal prvním předsedou spolku milovníků slovenské řeči a literatury. Přitom stále vytrvávala jeho láska k Wilhelmíně, která se stala jeho celoživotní inspirací a můzou. A zde se dopustil ale paradoxu. Přestože byla mína Němka, česky ani slovensky vůbec neuměla, Kolár ji povýšil ve své představovosti na předobraz slovanské ženy a ve svých dílech ji povyšoval na slovanský ideál krásy. A nyní přichází onen paradox. Po 17 letech se konečně Kolár dočkal, když zemřeli její rodiče, a 22. září 1835 se Wilhelmína stala jeho ženou. A jím označovaný ideál slovanské krásy, jeho zbožňovaná mína, se nikdy nenaučila ani slovensky, ani česky a jejich dceru Ludmilu vychovávala pouze v německém jazyce a v německé kultuře. To je ten paradox. Kolár pak od roku 1819 působil v Pešti, jak jsem říkal, nejprve jako uherský vikář, po schválení úřadu slovenského kazatele pro Pešť se stal tamním slovenským kazatelem. Jan Kolár nesouhlasil se snahou osamostatnit slovenštinu jako nezávislý jazyk, dával přednost češtině a čímž se dostal do vleklého konfliktu s mladší generací slovenských vzdělanců a spisovatelů v čele s Ludovítem Štúrem. Svou orientaci na český jazyk manifestoval právě svým již zmiňovaným pseudonymem, o kterém jsem hovořil před chvílí. Spor především se Štúrem vyvrcholil v revolučním roce 1848, kdy byl Jan Kolár svými odpůrci Štúrovci zajmut nebo zajat a vězněn za strašlivých podmínek. Osvobodilo jej až císařské vojsko a za své služby byl roku 1849 povolán do Vídně,
kdy se stal profesorem slovanské archeologie na Vídeňské univerzitě. Jeho rodný dům pak 16. srpna 1863 vyhořel do základů, přičemž oheň vznikl za velmi podivných okolností. Zůstala netknutá jen sýpka, která byla jako jediná postavená z kamene. A právě z ní bylo roku 1974 vytvořeno Kolárovo muzeum. Ján Kolár zemřel ve Vídni roku 1852 ve věku 58 let. Původně byl pohřben na tamním hřbitově svatého Markse, ale po zrušení tohoto hřbitova byl jeho hrob přenesen na nový vídeňský ústřední hřbitov, ale nakonec byl 16. května 1904 přenesen na Olšanské hřbitovy v Praze. Jeho hrob s pomníkem se nachází na prvním obecním hřbitově na křižovatce hlavních cest. Nejslavnějším a nejznámějším dílem Jána Kolára, a to je fakticky důvod, proč o něm v tomto cyklu hovořím, je jeho epická rozsáhlá báseň Slávy dcera. Je to rozsáhlá liricko-epická básnická skladba, napsaná v humanistické češtině, vycházející z Bible kralické a rozvíjející ideu panslavismu. V jejím prvním vydání v roce 1824 obsahovala, krom známého předzpěvu, jenž je také jako jediná část básně psán Časomírou, 3 zpěvy a 151 znělek, jinak řečeno sonetů. Ve druhém vydání v roce 1832 již šlo o 5 zpěvů a 615 znělek a Ján Kolár svou básnickou epopeji rozšiřoval. Takže konečný počet znělek se zastavil na čísle 645. Tato obrovská forma básnického díla byla vydána v roce 1852. Ján Kolár se ani netajil, že byl při psaní této rozsáhlé básnické tvorby inspirován Dantovou božskou komedií. Ona sláva, o jejíž dceři se jedná, je v Kolárově podobě bohyně stělesňující veškeré slovanství a obsahuje obrovské množství kulturních a historických aluzí. Abych vysvětlil tento pojem, aluze, česky lze slovo přeložit jako narážka, je v básnické strukturální teorii odkaz na jiný text nebo společenskou realitu a právě Slávy dcera je podobných skrytých, ale i otevřených narážek, tedy aluzí, velmi mnoho. Uvědomoval si to i Kolár. A tak vydání z roku 1832 doplnil vysvětlivkami s názvem Výklad, čili přímětky a vysvětlivky ku Slávy dceře. Jen tyto vysvětlivky byly na 500 stranách. Faktem ale je, že současnému čtenáři, neznalému tehdejších společenských pravidel, tendencí a směřování, a to jak kulturní, politické, tak i literární, je však stejně skladba velmi těžko srozumitelná. Ono druhé vydání z roku 1832 však přineslo za prvé velké rozšíření textu, což bylo přijato některými vlastereckými obrozeneckými osobnostmi s určitými rozpaky, například Čelakovským nebo Chmelenským. Tito kritici tvrdili, že se původní nádherné znělky v rozsáhlé nové verzi v podstatě utopily, ale kritika těch několika jednotlivců byla ostatními vlastenci tvrdě smetena. V konečné verzi tak Slávy dcera obsahuje předzpěv a 5 zpěvů. Ty zpěvy jsou jako odstavce, nebo řekl bych knihy. První se jmenuje Sála, druhá kniha Labe Rén Vltava, třetí pak Dunaj, čtvrtá Lété a pátá Acheron. Samotný předzpěv je mohutnou elegií na zašlá západní původní sídla Slovanů, jinak elegie je žalospěv, ale to již vím od Havlíčka. Kolár se zamýšlí v předzpěvu nad tragickým osudem těchto slovanských kmenů a pateticky střídá tóny smutku s vášnivou obžalobou. Minulý nezdar střídá s nadějí na novou budoucnost. Radí se přichýlit k mohutnému dubisku, které nikdy a nikdo nedokáže zničit,
a tím Dubiskem míní Kolár Rusko jako silného ochránce slovanských zájmů. Dále pak propaguje panslavismus. Odsuzuje utlačitele, ale nabádá k tomu, aby se lidé utlačitelům nepoddali. Píše například doslova: sám svobody kdo hoden, svobodu zná vážiti každou. Ten, kdo dopout jímá otroky, sám je otrok. Vidíte, to je ta aluze. Ten, kdo si tu svobodu vybojuje a zaslouží, ten jí má a zná význam té svobody. A ten, kdo se o svou svobodu nestará, tak v podstatě je otrokem a podporuje své vlastní otroctví. Všechny zpěvy pak ve velké míře vyprávějí o jeho lásce Míně. A všechny zpěvy jsou protknuty horoucím slovanstvím. Lásce nejen ke své rodné zemi, tedy Slovensku, ale i k českým zemím, kde našel Ján Kolár veliké porozumění. Celou ohromně rozsáhlou báseň Kolár končí výzvou k tomu, aby Slované milovali svůj národ a plnili své vlastenecké povinnosti. Poslechněte si závěrečná slova celé rozsáhlé epicko-lirické básně Slávy dcera. Cituji. Pojďte sem, hle, příklad sobě vráti, i k těm dobrým, i k těm šibalům. Učte se svůj národ milovati. Hučte, Tatry, hlas ten k horám černým. Hučte, Krkonoše, k Uralům. Peklo zrádcům, nebe slávům věřným. Tak to končí tato rozsáhlá Kolárová slavná báseň Slávy dcera. Tato rozsáhlá, jak jsem říkal, báseň byla přeložena do mnoha jazyků, ale nejen do slovanských. Tady téměř v těch slovanských téměř do všech, protože to, tam byl panslovanismus. Ale Slávy dcera byla přeložena i do angličtiny, němčiny, francouzštiny a dalších západních jazyků. Ján Kolár, ač Slovák, psal tuto báseň jako většinu svého díla česky. Do slovenštiny byla Slávy dcera přeložena pod názvem Dcera Slávy až v roce 1979 a přeložil ji Lubomír Feldek. Ovšem už i on upozorňuje, že bylo téměř nemožné pro Slováka pochopit a dohloubky vnímat všechny niance Kolárovy archaické češtiny. A proto se snažil báseň přeložit do srozumitelné formy. Nicméně se toto Kolárovo stěžejné dílo zařadilo mezi nejvýznamnější české a slovenské obrozenické práce a bylo vnímáno jako apel na obnovený úcty ke Slovanům a slovanství vůbec. A Slávy dcera byla a dodnes je velkým přínosem k uvědomění si národní hrdosti a lásky k vlasti, k předkům a vůbec ke všemu, z čehož jsme my jako Češi a Slováci jako Slováci vzešli. A jak je v současné době, dala by se charakterizovat jako výrazně protičeská, protislovanská a protinárodní obvyklé? Našli se i zaprodanci, zráci všeho českého slovanského, kteří i tuto básnickou ódu na slovanství zneuctili. Možná si ještě pamatujete na dobu, kdy někdejší prezident Miloš Zeman odmítal jmenovat profesorem jakéhosi Martina C. Putnu, který na ostudné Prague Pride nosil na zádech ceduli s nápisem Putna je katolická buzna. A právě tento člověk, jehož stejně smýšlející novináři, mám teď na mysli protičeské novináře, bez ohledu na jejich sexuální orientaci, nazývají literárním kritikem, napsal celou rozsáhlou knihu o básnické Kolárově sbírce. Nazvali Slávy dcera, dvojtečka, báseň liricko-epická v pěti zpěvích. Překlad a výklad Slávy dcery z panslavického mýtu do kulturní historie. Tak toto je celý název Putnovy knihy. Slávy dcera je v ní otištěna s komentářem Putny, který každému nabízí jeho překlad a výklad, jak sám v knize uvedl. Překlad prý umožňuje lepší pochopení sonetů a výklad zahrnuje vysvětlení jmen literárních narážek a hlavně
opravu Kolárových omylů či výmyslů. A těch tam prý je většina. Jak jinak, že? Ale abych na dnešní dobu jenom nenadával, existují i dnes lidé s vlasteneckým smýšlením, nebo alespoň s neutrálním a logickým myšlením. Například předzpěv Slávy Cera zhudebnili a v roce 1995 vydali na albu s názvem Tichá domácnost bratři Ebenové. Popravdě řečeno jsem toto zhudebnění neslyšel, neznám je a taky jej nemohu hodnotit. Tak to by bylo asi o Jánu Kolárovi vše a já se nyní podívám na jeho velikého odpůrce, ale zároveň také slovenského vlastence Ludovíta Štúra. Byť se nejedná přímo o českého obrozence a buditele, o kterých je tento cyklus, přece jenom více než 70 let společného státu, za 70 let společného státu bychom neměli na ně zapomínat a jen tak je zahodit a zapomenout na ta společně prožitá léta. Vlastním jménem se jmenoval Ludovít Velislav Štúr a narodil se 28. října 1815 v Uhrovci a zemřel 12. ledna 1856 ve věku 40 let v obci Modra. Byl nejvýznamnějším představitelem slovenského národního obrození a života v polovině 19. století. Byl poslancem Uherského sněmu za město Zvolen v letech 1848 až 9. Byl jedním z aktérů slovenského povstání v letech 1848 až 49. Byl politikem, jazykovědcem, učitelem, spisovatelem a novinářem. Byl hlavním propagátorem a kodifikátorem současné spisovné slovenštiny, založené na středoslovenských nářečích, které prosazoval kolem roku 1843. A právě proto byl úhlavním nepřítelem a odpůrcem Jána Kolára, který odmítal slovenštinu jako národní řeč a prosazoval i na Slovensku právě češtinu. Toto vzájemné nepřátelství trvalo do konce jejich života. A tak se podívejme na jeho život a dílo. Ludovít Štúr se narodil jako druhorozený syn národně uvědomělého učitele uherské evangelické školy, kde také získal základní vzdělání. V roce 1827 odjel studovat do Rávu. Dnes se toto maďarské město jmenuje Győr, protože tehdy bylo Slovensko jako Horní Úhry součástí Uherska. Tam, tedy v tom Rábu, si jej povšiml významný profesor Pec, obdivovatel jednak antiky a jejího umění, ale také slovanstva jako celku. A proto své žáky orientoval tímto směrem a mladého Štúra probudil v něm zájem o svět Slovanů a slovanstvo jako celek. Po dvou letech přešel Štúr na evangelické liceum do Bratislavy. V tomto liceu existovala již od roku 1803 katedra řeči a literatury československé, kterou zde vedl profesor Juraj Palkovič, velký příznivec a zastánce československé sounáležitosti. A proto své přednášky vedl v češtině, ovšem v té biblické, podobné té, kterou užíval Ján Kolár. Tato čeština totiž byla již po 300 let jazykem slovenských evangelických vzdělanců a to se dneska již málo ví. V roce 1829 založili studenti společnost československou sami pro již vysoký věk profesora Palkoviče. Tehdy bylo zcela běžné zakládání různých spolků všude ve společnosti, a to nejen na Slovensku, ale i v Čechách a na Moravě. Hlavním cílem tohoto spolku bylo aktivní vzdělávání nejen v češtině, ale i v mateřštině, tedy slovenštině, a především studovat dějiny slovanských národů. Kéž by se dnes něco podobného zavedlo i u nás, moc by to naší mládeži pomohlo. A právě členem tohoto spolku se Štúr stal a na podzim roku 1835 se stal místopředsedou tohoto spolku, když předsedy všech studentských spolků byli pouze profesoři. V rámci rozvíjení hlubšího národního povědomí organizovali členové spolku a společnosti různé slavnosti, návštěvy a setkání. Jednou z takových významných akcí byla vycházka na Devín,
24. dubna 1836. Tehdy i na Slovensku vládla tvrdá cenzura všeho vlasteneckého. Tajná policie hlídala a dokonce i zavírala všechny významné vlastence, aby se náhodou nechtěli Slováci vymanit z uherského vlivu. Proto byla tato akce připravována tajně. Na Děvíně Štúr při svém projevu připomenul historii Velké Moravy a po recitaci básní a zpěvu vlasteneckých písní si účastníci připojili ke svému rodnému jménu ještě další slovanské, které pak měli za úkol veřejně používat. Štúr si ke svému jménu přidal jméno Velislav, které ovšem používal při různých příležitostech i dříve. Nyní se tedy stalo toto jméno Velislav oficiálním. Ve školním roce 1836 a 37 se stal Ludovič Štúr na základě rozhodnutí školního konventu nehonorovaným náměstkem profesora Palkoviče na liceu. Předurčoval ho k tomu hlavně jeho kredit bývalého vynikajícího studenta a jeho erudice v latině, která byla vyučujícím jazykem na liceu. Jinak Štúr již tehdy jako mladý ovládal výborně další řeči, takže v průběhu života perfektně znal kromě latiny a slovenštiny i maďarštinu, němčinu, francouzštinu, řečtinu a dále pak slovanské jazyky, především češtinu, polštinu a pak srbochorvačtinu a ruštinu, ale domluvil se i hebrejsky a anglicky. Na liceu vyučoval českou a polskou gramatiku, dějepis a literaturu. Soukromně pak vedl rozsáhlou korespondenci s významnými muži tehdejšího slovanského světa, například s Palackým, Jungmanem, Šafárikem, ale korespondenčně se velmi často hádal právě s Kolárem. V roce 1838 se 23-letý Štúr zapsal na univerzitu v Halle, kterou navštěvovali evangeliští vzdělanci a získávali zde vzdělání především v teologii, filozofii, historii a lingvistice. Za svého studia se zde Štúr obšírně seznámil s Hegelovou a Herderovou filozofií, jejíž koncepce dějin pak pronikala do jeho osobního filozoficko-historického světonázoru. V roce 1840 se vracel do Uherska a cestou se stavil v Praze, kde se setkal s významnými osobnostmi českého obrození. Po návratu do Uherska zjistil, že se politická situace velmi přitvrdila. Radikální zákroky uherských úředníků a policie byly zaměřeni proti snahám zvyšovat vzdělanost a kulturní úroveň nemaďarských národů monarchii. Již tak špatnou situaci zhoršilo zvolení hraběte Karola Zaje generálním inspektorem evangelické církve, který podporoval myšlenku jediného a jednotného národa v Uhersku, a to samozřejmě maďarského národa. Chtěl proto pomaďarštit Slováky. Zaj znal Štúra osobně a zpočátku k němu choval sympatie, protože si vážil jeho vzdělanosti a nadání. Později neúspěšně písemně i ústně vyzýval Štúra, aby se připojil a spolupracoval pro maďarské zájmy, protože Zaj jenom v nich viděl budoucnost země. Neuspěl a sympatie, jak už to většinou bývá, se změnily v čirou nenávist. Po návratu na Slovensko nebo do Uherska Štúr usiloval opět získat místo náměstka profesora Palkoviče na katedře řeči a literatury československé. A věděl, že to bude mít těžké. A tak si nenárokoval žádný plat, pouze chtěl úroky ze sezbíraných peněz na katedru, o které se ale ještě měl dělit právě napůl s profesorem Palkovičem. No jo, jenomže jeho žádost měl posuzovat právě hrabě Záji. No a ten byl samozřejmě proti. Počítal totiž s tím, že jakmile již velmi starý profesor Palkovič zemře, katedru okamžitě zruší. Štúr zaslal stížnost na vedení katedry, tehdy se tomu říkalo konvent, a po dlouhých jednáních a průtazích začal Štúr nakonec jako suplent profesora Palkoviče na katedře přednášet.
Jenomže tlak maďarských představitelů na Slováky se neustále zvyšoval, což přinutilo Štúra žádat ochranu dokonce u císaře. Byla vyslána do Vídně čtyřčlenná deputace se slovenským prestolným prosbopisom, jak to bylo nazváno. V něm prosili Slováci panovníka o ochranu před perzekucí Maďarů, dále o souhlas možnosti uveřejňovat obranné spisy slovenského národa, potvrdit katedru řeči a literatury československé na Evangelickém liceu v Bratislavě a zajištit podobná opatření i na jiných liceích v Uhersku. Jenomže císař ve Vídni se o slovenské prosbě vůbec nevyjádřil. Jeho dvůr žádost přeposlal do Budína k vyjádření uherskému palatinovi, což byl jeden z nejvyšších uherských úředníků, a ten samozřejmě všechny slovenské požadavky zamítl. A nyní se dostávám k nejdůležitější části života Ludovíta Štúra, k jeho historické úloze, ke vzniku spisovné slovenštiny, kterou se od jeho doby hovoří podnes. O stanovení spisovné slovenštiny uvažoval Štúr již dlouho, ale až počátkem roku 1843 oznámil svým přátelům, že má zajímavou myšlenku, a to spojit katolický a evangelický proud Slováku na bázi jednoho spisovného jazyka. Za základ spisovné slovenštiny vybral středoslovenské nářečí, hlavně pro jeho rozšířenost, původnost a srozumitelnost. Sjednocení Slováku mělo být uskutečněno prostřednictvím všeslovenského nadkonfesního spolku Tatrín. A jak k této myšlence přišel? My již víme, že Ján Kolár nevěřil, že by se mohla vytvořit jednotná spisovná slovenština, a proto prosazoval formu archaické češtiny jako společnou řeč pro oba národy. Uvažoval o tom dokonce již v roce 1836 sám Štúr. Zachoval se dopis Františku Palackému, ve kterém si stěžoval, že biblická čeština, kterou psali slovenští evangelíci, se pro Slováky stále více stává nesrozumitelnou, a poté vyslovil přání, aby Češi a Slováci našli kompromisní řešení při hledání československého jazyka. Ovšem takovéto řešení předpokládalo ochotu k ústupkům z obou stran, avšak zůstalo jen u Štúrova zbožného přání. Ukázalo se totiž, že ani čeští, ale ani slovenští lingvisté k nějakému kompromisu nebyli ochotní. Obě strany si stály na svém. A proto se Štúr rozhodl se svými přívrzenci pro zcela novou formu spisovného slovenského jazyka, který by v jednotné řeči mohl spojit katolíky i evangelíky. Dne 11. června 1843 se Štúr, Hurban a Hodža setkali na Hurbanově faře v obci Hlboké, kde se dohodli na postupu při zavedení slovenštiny do praxe. Pak, to bylo 17. června, navštívili v Dobré Vodě, což byla obec u Trnavy, Jána Holého, kterého jako významného představitele bernolákovštiny seznámili jako prvního se svým záměrem. A nyní bude následovat opětovná vsuvka. Pochybuji totiž, že si většina posluchačů ještě ze střední školy pamatuje na to, co to vlastně byla ta bernolákovština. Byl to první pokus a první kodifikovaná forma spisovné slovenštiny s nárokem na celospolečenskou platnost. Podrobně ji popsal v normativních příručkách Anton Bernolák již v roce 1787 na základě kulturní západoslovenštiny s určitými prvky středoslovenského nářečí a s ustanoveným pravopisem. Ovšem pravdou je, že celospolečenského uplatnění bernolákovština nedosáhla. Navíc, když společenstvo, které mělo bernolákovštinu jako spisovný jazyk všech Slovanů, Slováků krátce po vzniku pronektory uvnitř zaniklo. A jako obvykle. A nebyl tak nikdo, kdo by tuto spisovnou slovenštinu uvedl jako celospolečenskou záležitost. A navíc, bernolákovština obsahovala mnoho chyb a vad, které by se stejně mezi lidem nevžily. A tak v dobách Ludovíta Štúra zbylo již jen několik nadšenců, kteří bernolákovštinu neustále prosazovali. V roce 1843 se také zkomplikovala situace v osobním životě Štúra. Dlouhotrvající snahy vyštvat jej z Lisea sílily. Vše vyústilo v prosinci 1843,
kdy byl Ludovič Tůr vyhozen z pozice zástupce profesora Palkoviče. Na jeho obranu a zachování jeho místa vznikly mnohačetné petice studentů. Na jeho obranu se postavili i další profesoři evangelického lycea, ale vše bylo marné. Štúr musel z lycea odejít. Na protest proti odvolání Štúra se 22 studentů rozhodlo v březnu 1844 odejít z tohoto lycea. A musíme si uvědomit, že studium bylo studenty placené a nikoli zrovna malými penězi, takže odchod 22 studentů způsobil v rozpočtu školy pořádný průvan. Z těchto 22 studentů jen 13 z nich pak dokončilo školu v Levoči. Ani Vyhazov však Štúra neodradil od prosazování spisovné slovenštiny. Navíc, když se stal po volbách předsedou spolku Tatrín, který jeho snahu výrazně podporoval. Od 1. srpna začaly vycházet Štúrovy noviny. Museli povolit panovník a povolil. Jmenovali se Slovenské národně noviny s literární přílohou Orol Tatranský. Byly psány ve Štúrově slovenštině a našli na jedné straně hojně přívrženců, ale objevili se i zarytí nepřátelé. Mezi ně se zařadili i četní čeští vlastenci, kteří tento čin chápali jako zradu národní věci a odtrhnutí se Slováků od Čechů. Mezi zarytými odpůrci nové spisovné slovenštiny byli především Šafárik a Kolár. Nicméně snaha o přijetí nové spisovné řeči pocházející od Štúra již byla poměrně silně rozjeta, a tak když se sešli členové spolku Tatrín v srpnu roku 1848 v Čachticích se zástupci katolíků a evangelíků, bylo definitivně rozhodnuto, že nový spisovný jazyk bude používán a zaváněn do společnosti. V letech 1851 až 52 byly zavedeny další gramatické změny jazyka, účastnil se jich i Štúr a další. A takto kodifikovaná slovenština se později skutečně stala jednotným a spisovným jazykem Slováků. Rozšíření napomáhaly Slovenské národní noviny Ludovíta Štúra, které se mimo to zabývaly i osvětovou národností činností, s kulturní tvorbou Slovanů, ale přinášely i aktuální zprávy o politické situaci doma i ve světě. Vydavatelskou činnost však Štúrovi a dalším redaktorům velice stěžoval cenzor, který svými zásahy oklešťoval jednotlivé články v novinách. Štúr poté vstoupil do politiky. V roce 1847 byl zvolen do uherského sněmu zvolili ho lidé ze Zvolenu, aby na něm konkrétně a důsledně obhajoval národní a sociální postoje Slovenska. Jeho velkým politickým protivníkem byl liberál Lajos Kossuth, se kterým měl Štúr sice v některých sociálních otázkách shodné názory, ale v chápání principu národní svobody se výrazně rozcházeli, neboť Kossuth zásadně obhajoval jednotné Velké Uhersko, tedy včetně Slovenska. Toto sněmovní období posléze přerušil revoluční rok 1848. Vzniklo nebezpečí větší maďarizace Slovenska, které čelili vlastenci účastí na Slovanském sjezdu v Praze, kde byl i Štúr. Uherská vláda proto okamžitě vydala na něho Hurbana a Hodžu zatykač, ale všichni se zatčení vyhnuli. Po stroskotání všech snah o jednání byli všichni tři odhodláni k boji. Ve dnech 15. a 16. září 1848 byla ve Vídni utvořena Slovenská národní rada, která se prohlásila za jediného vykonavatele moci na Slovensku a odmítla poslušnost uherské vládě. Jejími politickými členy byli Ludovít Štúr, Josef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža. Slovenská národní rada pak vyzvala v září 1848 Slováky k ozbrojenému povstání za dobytí svých národních a sociálních práv. Ale o tom, jak to dopadlo, a dalších osudech Ludovíta Štúra, stejně jako o životě dalších českých vlastenců a obrozenců, si opět povíme až za týden. Já bych dneska ještě dodal, že v té době, tedy kdy se domlouvalo ono povstání, tak si Ludovít Štúr vůbec nepředstavoval,
jak krátká doba života mu ještě zbývá. Ale o tom si budeme povídat opět až zítra.